naše dcera Saša. Slečno. Kníže. Doufám, že se bude chovat, jak se sluší. Je nevyspytatelná. Velmi těžce se vyrovnává s dědečkovou smrtí. Snad přijde na plese na jiné myšlenky. Film Distribution Artcam a ASFK uvádí francouzský animovaný film Až na severní pól. Jeho plavidlo ještě nenašli. Bohužel pátrání po lodi Davaji je neúspěšné. Ta loď se nepotopila. Vím, kde je. Mlč, radši, hloupostí bylo dost. Proč mi nevěříte? Sašenko, na další výpravu pojedeš se mnou. To ti slibuji. Sašo! Kapitáne Lunde, mám důkaz, že ledoborec Davaj nehledali na správném místě. Snad nám taky řekne, kde je. Já to vím. Je kurážná. Vyslechni ji. Plnou parou před! Ha! Ta holka nosí smůlu a jen se tady motá. Bojíte se? Chci vrátit rodině čest a proto pátrám po lodi Davaj. Ne! Teď se přece nevzdám. No tak, zmůžte se, chlapi! A kde je severní pól? Na samém vrcholku světa. To nejtěžší teprve začne. Ale to je ti krása. Přál bych si, abys jí mohla vidět i ty, Sašenko. V kinech od 1. září.